Zdravím. My vás tady vítáme u našeho druhého dílu ze hry Daisy Standalone. Zdravím. Tife, jen od začátku byla ta benzínka nutná? Cože? Byla ta benzínka nutná? Pro efekt ano. Zajímavý. A pro mé potěšení. Tak to beru, to plně respektuju a plně to chápu. No vidíš, že to jde. Škoda, že jich je tady tak málo. Samozřejmě. Hele, boty. Atletický boty, si vezmu. Abych měl černý boty a černý kalhoty, rozumíš? Abych ladil, jo? A jo. Chápeš mě? Tak trochu. Já teda nevím, proč jsme na full serveru rozbili benzínku, ale tak. No. Mně to zas tak nevadí. Říkal si pro tvé potěšení, což by dávalo smysl. Vidíš. Světlo, bla, něco. Neumíš rusky. Нет, я понимаю по-русски. Nesnaž se o to, prosím. Dobře. Tisícovky lidí potom trpí. Čepička. Náboje. A to jsou jaký? Někdo tady byl. 9 mm. Někdo tu byl? Tady to všechno poodvíraný, ty vole. My jsme mohli kempit jenom v té polystation, ty, ale lidi by se hrnuli a hrnuli jak. Myslíš? A jo. To nechcem, ne? Proč bychom kempili? To my přece neděláme. No, my jsme prostě takový hrdinové, že jdeme prostě s mosinama a s puškama odstřelovačskými na blízko. Přesně tak. Kdo by kempil? Mosin není špatný, že jo, na blízko. Takový CQBčko s mosinem. To nevím, jak by sice dopadlo, ale neskoušel bych to. Já už to zkoušel. Tady je fakt všechno pootvíraný, ty vole. Takže, co teď? Já nevím. Já jdu do policejní stanice. Nebo já. A lidi si nikdy nevšimnou, že na těch policejních autech se spalonou zbraně. Já vůbec nechápu, co ty lidi hulej, že si toho nevšimnou. Myslíš, že člověk musí... Já se bojím. Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Ono to každých vole 5-10 minut bouchá znova. To je nejzabugovanější benzínka na celé mapě. Zajímavý. Protože když už to jednou bouchlo, tak to přece musí bouchnout víckrát. To je prostě základ, logika. Prostě. Logic of the Daisy. Já bych to nazval jinak, ale když to říkáš ty, tak dobře. Logika Daisy je jedinečná. Oni teďka na experimentu vlastně už zmenšili velikost toho. Dalekohledu. Jo, proč? Protože tady máš 4 místa. Zajímavý. Já vím. Orel uniform. Je čepička. Pants. Já si radši vezmu to, já si nebudu brát černý nic. Já nejsem rasistický. Teď jsem si schodil mikrofon, sorry. Je další boty, počkejte, ty už máme. To jsou Nike, já chci Nike v tom případě, nechci Adidasy. Jo, Nike jsou lepší. Já si radši defibrilátor vyhodím. Tady vole! Daleko? Hey. Hands up! Hands up! Hands up or I shoot you! Show hands up. Měř na něj. On your knees, get on your knees now, get on your knees, get on your knees. Kapitán Lemon. Hej, nebyla tady jo, tamhle vzadu byla baseballová palka, moment, já ti něco ukážu. What? Jak se hnedka bál, ty vole. On má náboje 357, ale přitom nemá 357. Já taky nosím náboje a nenosím zbraň, vole. Uděláme popravu. Zajímavý. No, nestřílej ho. Ne, já mu dám headku. Ne, nestřílej ho, já ti něco chci ukázat. Uděláme mu popravu, vole, pojď sem. Já vezmu Mosina a půjdem na něj zezadu. Zeptej se ho, jestli chce pásku přes oči.
Pojď tady. Půjdeme odsud. A moment, já si jenom něco... tady to mám. Tady to mám. Ještě ho nestřílej. Jo. Takže dáme to za... pojď sem, pojď ke mně. Poprava. Mám říct německou hlášku svoji oblíbenou? Jo, můžeš. Takže ho střelíme za... Já řeknu svoji hlášku a zastřelíme ho, OK? Sorry man. This is Daisy. Pojď sem ke mně. Fur Freiheit! Boom! Už moc kecal, ty vole. S tím se nedalo vydržet. Chudák. Ty vole, ta komická, vole, eta. A aspoň jsme mu to ušetřili, to trápení. Přece jenom přežívat v zombie zemi není jednoduché. Naprosto souhlasím, chudáček. Tak budeme okrást. Kdyby někomu z vás vadilo takové to moralizující, že v Daisy Kamiži musí být friendly a blablabla, tak prosím opusťte tento YouTube channel. Tady to bude samé sadomaso. Jak jsem už říkal, v Daisy existují dva typy lidí, živý a friendly. A on mě chtěl ten hajdl určitě fláknout zezadu do hlavy. On ke mně prostě najednou přišel, najednou hello, on je něco takovýho. Jdem. A máš ještě policejní auto. Musíme opustit místo činu. Já mám policejní, vole, šaty. Já to můžu skorumpovat. Du ist Cock. Zelený tepláky. Tak pojď. Kde seš, kovíš, tady. Před těma, tady. Jdem, tač já mám tu, musím ho dobu týct. Hej, ty vole, já mám holý kotníčky. Já bych si měl sjednocený boty. Děkuji, že to vím. To je... A je, podívej se na ty boty, já je mám vole nějaký malý. A taky chodím, vole, po svém tom. A jo. Hej, on prostě za náma přidá najednou hello, místo toho, aby mě fláknul do hlavy, vzal si Mosina a zastřelil tě. No mě by nezabil, protože já bych ho zabil první. Samozřejmě. Škoda, že jsme neměli baterku, já jsem měl ten defibrilátor. Hele, já našel tetracylinový antibiotika. To jsou k čemu, preboha? Může s nima dělat všechny druhy věcí. Tak v tom případě je vezmu. Já našel papriku. A našel banán. Jo, banán, jo. Počkej, ten jsem si měl vzít já, ne, když jsem ta ženská. Nebuď za stolek uchylnej. Já nejsem uchylný, já jsem ho chtěl jíst. Já jsem vegetarián. Na co jsi myslel? Na banánovou bábovku? Geniální. To by mě přesně nenapadlo. Jdeme, pojď. Kam jsi mě utek? Pryč od vraha. Já ho nezabil, ty jsi ho zabil. Tak to je jedno. Dneska už mám 3 kily, to docela jde. No. Tím bych se nechlubil. Vrahu! Můj rekord je 12. Jo. Já chci ho překonat. Takže teďka směr... Kam? Tomuto nemocnici, tam vždycky tam jsou týpci s mosinama, kempej tam fresh spawny. My to tady procházíme aspoň ulice a zabijeme fresh spawny. To je rozdíl. To nebyl fresh spawn, měl zbraň, že? No, měl krumpáč. Měl Blaze, ty vole. Neměl. Měl Blaze 95. Já bych z ní sehnal radši náboje a vystřílel ty týpky, vole. 2 týpci, 2 náboje, to ti musí stačit. A to je nahoře sportér. Jo, to je super zbraň, já už jsem přišel na co ji udělají. To je zbraň pro velitele klanu. Vždycky, když se někdo spouzí, tak do něj začneš vystřílet celý zásobník, ono ho to nezabije, ale poškodíš mu všechny věci. Že ho fakt nezabiješ sportérem, jo? No, možná jo, když ho střelíš 10krát do hlavy. To je to tak slabá zbraň. Tak slabý zbraň, ty dobrá Čech. Ty mít problém s Máčecha? Ty nejseš Čech, ty seš cigán, ale... Tife? No. Tak teď tě musím popravit, ty hajzle. Co děláš, ty vole? Chceš zabít, ty vole? Jo, hasičákem. Jo. Jo, řekl jsi jo. Ne, nechtěl. Si myslím. Ty vole, ty seš horší jak ženská, ty vole, musíš prohledat každou budovu. A to říká ženská. Teda jako chlap, ale jako... Ty seš prostě transka. Jo, hele, musím dát dostat na to vaši.
Abych nemohl hrát za ženskou, vole. Proč? Já Je to nevím. lepší než hrát za chlapa. Víš proč? Protože vidíš něco jiného, co se mu tam houpá? To jsem přesně nemyslel, type, ale prostě máš větší svah Mhm. než chlap. Chápeš? Ty vole, jdeš už z té nemocnice? Ano. To já chci házet hasičákem, vole. No, my to asi teda doběháme, ho krásná. Jo. A tady teda uděláme střih. Nejspíš? Takže za chvilku se vidíme v krasnostavu, takže střih. Zušte, takže my už jsme u krasna. Zdravím. Takže můžeme jít, pať, koviš. Počkej, já se musím zvednout. Tak jdeme. Měli by tady být dva lidi, ježiš, to je příšerný, já jsem nastavil špatný kymácení hlavy. Tak tou hlavou nekymácej. Jdem na ostro se zbraněma. Hezky. Ne, půjdem na slepo se zbraněma. Taky možnost. Ne, týfe, to opravdu možnost není. Takže vylutujeme tady ty budovy, co jsou pod náma, nebo poběžíme rovnou prostě bez... Já se koukám a já mám dojem, že tam někdo bude kempit, tam jsou takový bugři, ale furt vždycky. Jak oni bugujou, ale vždycky ty M4, to je nejlepší prostě. Hele, tak co kdybys to nějak jakože zezadu kryl a já bych tam běžel, zatím to nějak pročekoval, chápeš? No já jsem ten sebevražednej. Desynchronizace, kdo pak tady je? On je spíš desynchronizaci s tebou. No, je to dost možný. Boxer? Boxer? To je rozstřílí. Rozstřílí. Někdo střílí? Jo. 3 lidi jsou tady. V okolí teda. Dobrý. To se sejme, týpe, ne? No tak když jsme v první části sejmuli 3. Teďka jsme sejmuli jednoho. No, jenže nezapomeň, že ten jeden se vzdá. Ale tam neběžíš, ty vole, debile, kurva, jsem zde lek, ty vole. A mě docela sere, že jsem mu vlastně takhle ztratil ty pouta pristýnový, ale to se jen tak nenajde. Já jsem měl radši odhandkafnout, ty jsi ho měl oddělat. No to už je jedno. Víc Ale někdo běží, ty vole. Kde? Vidím ho. Jdem po něm. Jo. Ježíš, proč to má jenom 2 náboje? Nabijím Mosina. Nabijím blazer. Tady to už mířím. Zásah! Ještě aby ne, když máš. On si lehnou. Zlomili jsme mu nožičky. Já, vypadá to tak. On se odlogovává, čurák! Dobrý, trefa. Pardon, že budu používat takové slova, ale... abych pravdu řekl, ono... Zkuste zdomit ten stres, takhle. Stres, teď ti utíkal. No a co, ale odlogovával se. Měl jsi nad tím převahu. Oh. Já ty lidi nesnáším, ty vole. Oni se vám snaží prostě odlogovat uprostřed louky, když po nich někdo střílí, anebo mu spadla hra. A jak to viděl, že se snaží. A on měl nabito tu pušku, a nevím, proč se odlogovával. Jo, a teď nás ale musel vidět, ne? Hevo, a ten hunting backpack chci, vole, já. Tak si ho vem. Takhle to vyměním, já jsem mu zničil to baťoch, já jsem ho potom trefil do něj. Ale víš, že jsme tady strašně nenápadný. Vím, ale takže jo, jak chceš jinak vylutit tu mrtvolu, mě už se sem nechce vracet, já jsem línej. Ale má ty... Jo, to mají vlastně tvoje. Dobrý, mám věci, můžeme jít. Jo, zase zabugovaný baťoch. Co znamená? Tak vyhodím rukavice, nandám si a super. Pak to. A měl jsem mu ještě zčekovat puls, abych zjistil jeho jméno, ale už jedno. Já jsem skilla s Mosinem, já jsem ti to říkal, hele. Ty co sejmu na nějakou 4. ráno? Na 8. Ty vole, dokonce. My body feels wet. Už zase se cítím vlhký. A ty jsi ženská, vole. Máš s tím snad problém? Takže... Prostě mi chceš říct, že budeme rašovat přes tu runway, jo? Já to dělám takhle vždycky. No tak když to děláš vždycky, tak... Tady je Blaze 95 zaklíněná v autě. Ty gazové jsou super. Já nechci Blaze 95, je to na hovno zbraň. Má jen 2 náboje. My potkáváme furt jenom ty B95 tyhle tady. Kolik už jsme jí tak mohli najít, ty vole.
Můžu docela hodně, ty vole. Tak 10? Minimálně 10. Minimálně. Tady je mrtvola. Kde? Ne, tady je dokonce víc mrtvol. Nějaký týpek s full gearem. Zahrbanej. Kde ho vidíš? Ty vole, no jo. Check pulse. Myslíš, že to byl ten blbeček, co jsme ho zabili? Už je studená. To je ženská. Tady jsou dva mrtví, vole. Ty vole, já se docela bojím jít nahoru. Prosím tě, proč se bojíš? Je tady! Je po něm. Ty vole. Pěkný, týfe. Chceš obázat? Já se obážu snad. Musím, on měl 3-5 magnu. Hej, neber mi to. 357 chci já, vole, já jsem ho trefil. Ne. No, On měl 2, ty vole. On měl 2 a on má jednu ruinet, ale. Počkej, tak já mám ten cleaning kit. Můžu to opravit? Nemůžeš. Aha, ruinet. Ruinet už nejde. Ty vole, ty jsi to všechno ruinul, ty vole. Jo, můžu se nechat zabít. Jestli odpovíš, jo, tak tě rovnou střelím, vole. Cože? Jestli odpovíš, že jsem se měl nechat zastřelit, tak tě rovnou střelím, já. Já nic neříkám. TTS jacket si beru. Mám si ty revolverový náboje z toho TTS. A to je bunda? TTS, jacket, jo. To je fakt bunda. Co? Koukni si na mě. Moment. Hej, já chci to TTS, dej mi ho. Alfa frankovka. Já jsem slyšel Slyšíš to? výstřel. Já taky. Vem si to TTS. Kde? Máš ho v té mrtvole. Tak to je ten díl je taky, tyhle, to je celý tady akční. Bundě v jaký? Jo, tady je, tady to už V to té vidím. mrtvole, že je. A má tam i ten roundbox. Já se ho projedu ten roundbox a... Hej ty vole, já se bojím, že tam někdo bude. Já taky. Já jsem říkal, že tady někdo je. A co děláme, když má Thief pravdu? Sejmem Thiefa. Dobře, tak Thief nemá pravdu radši. Já bych si vzal toho domocnářstvu AP 762. 762 54 R. Zduš, my jsme zpátky. Zdravím. Tentokrát jsme byli vyrušení tady Kovalským. Omluv se. Strašně moc se vám všem omlouvám. Strašně... Tady máš long range scope. Jo, ty mi ho dáváš, jo. No to seš hodnej. Já mám 2 a je nosím. Jo, tak to je nádhera. Tak to je libovka. Já si zatím projedu, jestli tady někdo není. Všichni mají desynchronizaci většinou tak 200, jak mají slabý net, ty vole. Jo, jinak Thief nás teda zachránil, takže hrozně moc ti děkujeme, Thiefe, teda já ti děkuju. Přinutil jsem mu tohle tu větu říct. Byl jsem donucen. Já jsem byl donucen. Nice. Zabili jsme kempera, to jsme ani nevěděli moc, že tam ten kemper doopravdy je. Já jsem si taky myslel, ty vole, že se tam ty týpci zastřelili navzájem a že si ty mrtvoly vole prostě smazali nebo bugli. No prostě Thief zachránil situaci. Člověče, nevím, jestli on nás čekal, jako on nás věděl. Ne, spíš ne. Takže teďka jsme na A desynchronizace s někým. Jsem to já. Ne, ty ne. Debil. Čech, nějaký Čech. Máme tady Je? Čecha. Čecha a Holzwurma. A ještě Adama. A Evu tu nemáme. Jen bílá orchidej. Adam a Eva jsou z Bible, ty tupče. Nebo z Koránu, já Jo, už to je nevím. Eva a Vašek, to je zase něco jiného. Tak, sorry. To jsem si spletl do jiný spojení. Si spletl, vole, fiktivní knížky. Nailed it, bro. Ne, on měl zničený. Co? Boty. Co? Já myslím, že jsem našel boty. Hej, tam jsou dveře zavřený, ne jo, tam bude 100% někdo kempit. Na full serveru.
Takže, ne, počkej, Nejsou. Nechoď tam. Ale je tam mrtvá, Mrtvá. vole. Pod schodama nikdo není. Vypadá. Takže já jdu dovnitř, jo. Počkat, ne, nechoď tam ještě. Jsou tam 2 mrtvoly vevnitř. Vidím. Já půjdu žebříkem nejspíš. Tak já tam jdu před ním vchodem. Bugr! Bugr! Běželu! Jde po nás bugr! Kde je? A četá si tady mám svůj německý hlášky. Ty vole, nějaký kid do prdele. Kde je? On je zabugovaný v té místnosti. Cože? Já jsem v té rádiovce už, jo. Nelez tam, vole, vypadni odtamtud. Ty jsi mrtvej? Ne. Steinbrun bastard! A v jaký místnosti žije? On je jakoby vedle schodů. Tam nejsou místnosti a do toho se dá zabugovat. Když smažeš textury, tak tím budeš procházet a střílet lidi. To si děláš prdel. To Nedělám. vážně takhle někdo buglej? Je tam buglej, pořád. To si děláš srandu. No by se to vyřešit tak, že by tam dali místnost. Slyšíš ho, to je fakt nějaký malý skurvený kid, ty vole. Jsem já to vedle tebe, ale... Bez tak, že to je zasraný rusák, to dělají furt rusáci. Drháme. No pryč. Já bych vylutoval, ale vlastně nebudu moc radši luty. Není to ten Čech, ale to by bylo Čechům podobný docela. A Češi jsou na serverech strašný hovada. Jo, vem si třeba tebe. No dýť, já střílím všechno. No, právě. Na ruských serverech, ruský servery jsou možná ještě horší než český. Tak ruský servery jsou ruský servery, že jo, přece jenom. Si vystrčí tu svoji bulgarskou hlavu, tak mu ji ustřelím. Už nevystrčí, oni to jsou sraby, oni se schovávají jenom v té místnosti, ale že by vylezli ven, to už ne. Ale co to má za smysl se tam takhle bugnout, ty vole? Kdyby to byly bugy, které by byly férový pro každýho, každý by si to mohl nějak udělat, jako koukání se přes to. Přes textury, někam prostě. Tak to beru. Ale nebyla žádný bugy. Tak zase jako takové ty kempři, vole, já jsem teďka díky tomu bugu zjistil, že on tam buguje. Bugr odhalí bugra a nadává na to, že buguje. To dává smysl. Logic of the Daisy. Přesně tak, ticho, přesně. Ne, on tady je 47 Rus, to bude cheater, to bude on. Ne, cheater. Hnedka pod tvým jménem je Kristen 47 Rus. Pod mým jménem. Jo. Pod mým jménem. Krosten, ne Kristen, Krosten. Já si myslím, že prostě jedno, ty jeho jméno čteš, prostě to je zasraný bagr. Je to prostě bagr. Ty se nikdy nepoučíš. Paus teda pomalu prostě. Ale tak chodíme, vole, jak terče. Přesně ne. A jak tam ten chudák, jak jsme ho tam ušikanovali těma mosinama. Chudák, ty vole. Ale je chudák. On by nás zabil a on mu říká chudák. Ne, ten týpek na poli. On se ještě snažil odlogovat, ty srap. Dostane jednu trefu a hnedka se snaží odlogovat. Jaký máš náměr? 300? Tady náměr není, ty vole. To je stejně tady všechno všude stejný, vole. Nejdelší, kde se dá trefovat, je tady Krasno. No, takže to necháme těch 200 spíš tady. Slyšíš to? Co? Třebu. Ne? Někdo vystřelil. Jestli to byl ten bagr, je to dost možný. Vařič, já si ho vezmu. Já ho beru jako brnění rád. Jo. Co, tak si naložíš celý, vole, všechny šaty, vole, vařičema a oni tě nedokážou tě zabít. Zajímavý. Ruinout ti ho, ale nezabijou tě. Zajímavý. Mohli bychom pak někdy udělat video se střih z kempení Krasna, tady je furt lidi chodí. Jo, tak jo, a já bych byl návnada.
Jestli chceš. Oni ti zastřelej, mě ne. Nezastřelej, protože já mám tak geniální nápad, je škola. No, už se musíš učit, co? Co píš? Tak pojď. Pak to jsme. Tady nějaký, vole, policejní hezky. Já se kouknu na střechu, asi tam nikoho neuvidím. O, kiwi! Rotem, kiwi. Zajímavé je, že do všech skoro Daisy songů dávají něco o kiwi. A já vůbec nevím proč. Protože kiwi je ta nejdůležitější věc celé Daisy hře. To se nehraje kvůli tomu, abys přežil, to se hraje kvůli tomu, abys si narval kapsy kiwi. Jak se tomu dá říkat? Množní čísla? Kiwi. Kiwi, ty vole. A když chci říct víc kiwi, dvě kiwi, 3 kiwi. A No. když chci říct jako celkově nějaký kiwima, chci si narvat kapsy kiwi. To budou No. založíme pořád filozofické otázky Tifa. Ne, jen to ne, protože by to skončilo naprostým fiaskem. No, tak ne, no. No ano, tak ne. Já si chci něco vyzkoušet. Tife, No tady děláš? chceš si vyzkoušet? Tebe si nechci vyzkoušet. Jo. No to střílí. Střílím já, ty vole. Já neslyším ten zvuk toho. Nádherná zbraň. Já přelítnu to přesto. Ty vole, hej, bowling. Co děláš? Bowling, vole. Bowling, vole. To jsem zabil. Jeden bowling, ují. Pojď sem, ať já mám tu magnumu, toho magnuma. Tak jo. To jsem po něm taky vysockoval. Ať sem. Jo, to mě taky vystockoval, ano. Já se ho nechci vzdávat, tak jo, tak počkej, já ti dám i s tím holstrem, jo. Co je holster? Máš to na zemi. A co mám na zemi? No máš tam toho magnuma i s tím pouzdrem. Se s něj nějak lagnu, teprve teďka vidím, že to sundal. Ale kde je? Já ho chci. Tady je. Máš ho? Pouzdro si strž do prdílky. Ne, Tife. Tak jo. Tady přihodíme revolver, podíváme se, nenabil to samozřejmě, abych umřel, ale kdybychom někoho potkali. One, Magnum is already full, takže se pak budu muset přelognout, no to je jedno. Kde seš, Koviši? Tady. Jdeme do piano houseu. Dobré. A tady se nejdřív podívám, ty běž do piano houseu. Samozřejmě, já jdu do piano houseu. To normálně by bývalo jaké post-apokalypsa, vole, piano house, tam prostě krev na pianu. A dodává to trochu ty efekty tomu Daisy, no. Počkej, co, ta krev? Jo. Bez té krve by to tady bylo nudný. Když to říkáš, tak dobře. Kam se vydáme teďka? Já bych to viděl, že bychom se mohli podívat do... Velký letiště? Cože? No. Jo, to je dobrý nápad. Tak jo. Počkej, papám. Díky. Já potřebuji být healthy, aby se mi doplnila krev. Když mi seberou tu plechovku z ruky. Jo. Jak to? Hej, já žeru svoji ruku. Cannibal forever. Co děláš ty debile, co děláš? Zkouším, vole. Neznáš moje fighty v Daisy? Ty dostaneš headu, ty vole. Bejt tebou. Mám otestovaný, že není dobrý mlátit lidi ve zvědomí, kteří už jsou na zemi, můžeš je zabít. To dává smysl. Ale rukama, myslím, normálně nezabiješ toho člověka takhle. Když mu dáš aj 2 rány potom, když je na zemi, tak ho doděláš. Aha, je tam něco? Ne. Takže tady uděláme asi střih a dostaneme se na velký letiště. Možná to ještě zapneme v průběhu cesty. Takže si uděláme zatím střih. Takže zdržte lidi, já jsem zpátky, no my jsme zpátky, že jo. Samozřejmě, tady s Kovišem. Samozřejmě by na mě úplně zapomněl, jak obvykle. A jak vidíte, taky jsem tady hezky bez věcí a to díky tomu přístupu této vlídné ženy, která mě
umlátila motičkou. Ano, ke všemu se přiznávám, ovšem to nebylo jen tak z ničeho nic. Bylo to z důvodu, a to z toho důvodu, že mě Týv tak dokonale dostal, že si to prostě zasloužil. No, co se dá jinýho dělat, než ho umlátit motičkou. A to bude asi všechno. Dejte like, komentář, odběr a uvidíme se v dalším videu. Doš.